The Mac. Je to už venku nebo ne? Ne, to je finále The Mac Rap. Je to na Free Show. U Free Show máš svoji chvilku. Free Show. Test inteligence na Clash of the Stars. Ne. Hej, když nabídnu aspoň milion, půjdu do toho. Myslím, že to... Pane bože, už jsem tam líknul svoji cenu. GG. Hajzet chtěl 5 milionů. Hajzet? Kde to je? Hajzet? Hajzet? No. Na to jméno, to čím pohodlí. Let's go. Oficiálně ti vyzývám do Clash of the Stars ve hře Team Fortress 2. Co to je za hru? Ty vole. To si děláš prdel. Hele, oficiálně jsi sexuální predátor. Pane bože, to si nepamatuju, pane bože. Já jsem tam nové, víme, tam sedí jako hromádka neštěstí a tam říkám, takže oficiálně jsi sexuální predátor. Vyjádá a ukončuji s tou jakoukoliv spolupráci. Ty jsi nějakou se mnou měl? Wow! Je, dobré, ale dobré. Ale v kapitule se totálně zvrtlo, ty vole. Bracho! No, nic za všechno, ne, kámo. Dobrý. Takže tady čtyři... Ne, podíváme se na to stream, kámo. Ty jsi najebany. Jsem najebaný, nečidím se na to. Víš, jak fungují solární panely? Nevím, jak to mám vědět do p***y. Tak to si děláš prdel. On fakt neví, jak fungují solární panely. Tak to jsem ani nevěřil, že někdo takový existuje, kámo, na světě. To se asi bát, prostě sluníčko, ne? A jak? Ty to víš? No jasně, kámo. Solární panel se dá třeba na střechu a když svítí sluníčko, tak ta energie ze sluníčka jde na ten panel a ten panel ho vstřebá a potom se to dá dál využít. Ale jak to funguje? Tak ještě jednou. Solární panel dáš na barák, sluníčko na to svítí, sluníčko je energie. Ten panel vstřebá tu energii a použije ho dál. Pane bože, vyměte to, co to je. Vyzýváme Edu Tutka na Clash of the Stars 9, ty mrtví mi to! Já to jsem byl, já to nepřijímám. Dolů, padají dolů, na střechy domů, kapky deště, co z nebe stékají, jenom potají. Dámy a pánové, na Clash of the Stars v Ostravě. Jej! Když nevím, jak je to dál, jsem to zapomněl, ale pojedu rapy, kapky deště, ti padaj na tvář a taky tělo a vlasy a všechno, co máš, ještě suchý, to ti zvlhne v dešti, pojď, budem tancovat mezi kapkami štěstí a pak já, se budu dívat jen, jak se všechny kapky lesknou na těle tvém. Jak si užíváš Clash? Hele, užíváš ho Peškově, protože jelikož tady je nejlepší domov. Víš, jak fungují solární panely? Tyho, solární panely, to funguje na elektriku, ne? Jak dlouho poběžíš 100 metrů? 5 sekund. A koho vyzýváš? Koho vyzývám? Daňáš! Daňáš! Ne, Růžička! A Daňáš! Já se tam tady kámo, vidím, že se tady rozsměje hrozně. Jak dlouho Víš, jak fungují solární panely? Tyho, solární panely, to funguje na elektriku, ne? Jak dlouho poběžíš 100 metrů? 5 sekund. A koho vyzýváš? Bože! Koho vyzývám? Daňáš! Daňáš! Ne, Růžička! A Daňáš! Ale vidíš, já jsem byl světem! A ten člověk to... Dobré, jak si užíváš Clash of the Stars? Já se užívám. Hele, super, ty vole, já jsem rád za to, že jste mě mohli pozvat. Tady na takhle večer děkuju moc krášem, jsem u Clashku a zdravím. To je Lucky Seven? Neznáš ani svoje heslo. A vím, vole. Další reakční chcanka tě vyhlásila. Prože, pane bože. OK, nemám ho rád, čurák to je, fakt. Kámo, kokot zase včera vyfetovaný tam ze sebe dělal něco, jo. Nevím, fakt to byl jako vrchol trapnosti, musím říct. Vrchol trapnosti, fakt. To je bait, če, to je bait, já poznám bait klip, OK? Já jsem idiot, če, tohle je bait klip. Če, já mám třeba 160 IQ, chápeš? Nejsem zase takový retard. Škoda.
Ty vole, nelíbilo se mi to, no, nelíbilo se mi to vůbec, jako, fakt, ty vole, měl by se na co, stouplo mu to do hlavy. Já, čet, já to poznám, chápeš? Okej, nemám ho rád, nemám. Pojďme, podíváme se, kámo, na, kde to můžu vidět celý? Kde se to jakoby dá spustit jakoby celý už? Tady to někde bylo, ne, jakoby pustit celý záznam. On nemá voc? Aha. Mám hrát, čurák. Dobrý oči tam máš. Jako reálně, že takhle pode mě nevypadají světý oči. Ne, že bych se jako chtěl zastávat sám sebe, jo, ale tohle pode mě jako nevypadá takhle, pode mě nevypadá světý člověk. Tak to je fakt. Kámo, kokot zase včera vyfetovaný tam ze sebe dělal něco, jo. A jen fakt to bylo jako vrchol. Ale já vidím, že tady jak se šklebí, kámo. Honzíku, nech toho. Neprovokuj mě, ty blázne. Že taky jste byl na show, vole, ukáže, že jste byl show, p***a, kvá. Jo, jdem si ty všechny si plnit, yes, ano, ty vodě jdem to hrotit, a ty jsou tvrdě. Taky jsem taky nic neměl. Splněný. Follow the Mac, follow 504, gang gang, jedeme, Izomandias, Nintendo, shoutout ICL, a shoutout Eggy. Yes, bro! Shoutout ICL! No, já bych to jako skládal svým, takhle, já bych skázal svým fanouškům. Dal jsem shoutout chábrům, ne? Krásný léto přijde a po létě... Kůra, prosím, kámo, já jsem nezmínil Merkur ani jednou v těch rozhovorech do píči, ne. Jak jsem mohl zapomenout, to bylo sponzora generálního. Podzim a prostě, aby tady ty dvě části toho roku si užívali života, protože v zimě a na jeře je to o ničem, ne? Já mám menší pocit, že vyhrál Chorvat a že se něco strašně p***lo. A já myslím, že p***l můj tiket. Já chci taky něco říct. Já se jmenuji Koube, a jste jmenuješ jak? Martin Dejdar. Koube? Martin Dejdar. Martin Dejdar. Ahoj, zdravím vás s Martinem Dejdarem, tady z Clash of the Stars. Martin Dejdar tam byl! A doufám, že se všichni bavíte. A čau, Martine. Čau. Čau. Máš peníze? Mám peníze. Tak proč nemáš VIP lístky? Každý lá. No nic. Nějaký umění. Co to bylo na question, vole? Někdo podniká, ty se říká, staží se vyká, někdo velko vzdychá. Jak se jmenuješ, proč tady jsi? Ahoj, jsem Jan Brucík a přišel jsem pod pozici přátelé, který zápasí. Juj. Nás zajímá, co děláš tady v Clashi a s kým budeš bojovat? No, jsem tady jako VIP divák a low key s kým cute? Budu bojovat příště, to nemůžu říct. To nebude hajzet? Nebude, bude to jiný zápasník. Je to škoda? Je to škoda, Jirka protože... Jirka Kádi, jsem si za kolik peněz to odmít? She can fix me. Milionů. No, tak hajzete, no, tak ty vole. Těším se. To si píjde. Za kolik peněz to odmít? Chtěl 5 milionů. Ty vole, hajzete 5 milionů, jo, ty, to je zaprodané, hej. No, tak hajzete, no, tak ty vole. Těším se. To si píjde, jo. A jak se našel? Já počkej, oni mu nechtějí dát 5 milionů, to znamená, že mě by podle mě... Musíme to vymyslet tu strategii, chat. Já bych do toho šel klidně za milion. Ale podle mě je dobrý, když jim řeknu větší částku a pak to snížíme. Já jim řeknu, že chci 2,5 milionu a oni řeknou, ne, to je moc, 2 miliony. A já řeknu, ne. Vlastně jo, 2 miliony je dobrý. Cože? Jak jsem našel. Jak jsem tě našel? No. Že jsem to obšel? To je dobrý. Já jsem viděl, jako, že to prostě úplně usmlouváme, ale nic. Já jsem ti zapoklepil na ramenu, vole. Tak aboj, no. To je první, Ostrava se pije Ostravar. Co bys si chtěl zkazat ještě svým fanouškům? Milion dostal Mikulášek? Počkej, Mikulášek dostal milion? Řekni si o 1000 free spinů na multiplu? No 1000 free spinů na multiplu, ale za liter, kamaráde. Tak opatom si nikdy zápasit nebude. Ty radši nesmlouvej, nebo nakonec budeš platit jim. Víš, že to musíš zdanit. Cože? Já ty peníze budu muset zdanit. To jsem netušil. Fajnějte mě, máte... Já myslím, že to má Clash of the Stars, má nějakou výjimku, daňový ráj, nemusíš zdanit peníze. Proč, že budete petardy, bro, a budeš mít petardy, bro,
tam. Tobě stačí 350k, ale kámo, ve světě to nefunguje tak, že kolik ti stačí, ve světě to funguje tak, že kolik nejvíc můžeš dostat. Brambory, práce, vole, tam ve druhé práce brambory. Ale já tu kartu vůbec nevím. Oh, Carlos Terminator Vemolus, kam ta košilka, co ti je? Já jsem si sem spíš přijel jako kvůli divákům, kvůli fanouškům. A co, vím, Baba Jaga? Vím, dneska zápasí Baba Jaga. Jak si užíváš Clash of the Stars? Tak mě tady ta atmosféra baví, já jsem vlastně poprvé pro takovou zápasnou v první zápasy 300k, ty pičo. Má vždycky skvělou atmosféru, fanouci jsou tady dal na story, kdo? Je to nejtvrdší město republiky a fanouci jsou vždycky Vemola. Jak si užíváš Clash of the Stars? No dobrý, nejvíc se těším na bandu a taxikáře. Víš, jak fungují solární, a víš, jak fungují solární panely? No asi na základě slunce, na bázi, že jo, že nějak jako... Če, tohle jsem přesně řekl já a fungovalo to. Tam byl kapesník, kde? Jo. No asi na základě slunce, na bázi, že jo, že nějak jako... Co ti jebe? Nevím. Co ti jebe? Jaké tvoje budoucnost v Clash of the Stars? Doufám, že... že zlatá a hodně bohatá. Jo, tak, dobré, dobré. Všichni mluví o tom zápasu. Obenda! No! Já se ptám, kdy budeš hrát Elden Ring DLC? No, jenom co přijedu dom, jo, asi jedeme dneska v noci. Takže jenom co přijedem, tak to Elden Ring DLCčku, kamaráde. Freehof, takže odběr, zvoneček a jedem, pičo, jedem! Jsem složil, takhle já ne, ani složil tady kamarád, složil písničku. Na, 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 bude party, bude party, bude Snakes. Na, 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 bude Ostrava, Colors Factory a taky pojď tam, dáme to day. Na, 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 už zase, pane bože. To je novej song, ne, úplně jednoduchý. No. Paruku už mám a jsem zatím línej se holit, ale v brzké době to půjde dolů. No a potom kámo, ale kámo, reálně, kdyby se kámo Ivana oholila a měl by paruku, no má docela ty křivky, kámo, když se podíváš. I ty boky má takový, jakoby kámo, že ty vole. Pět panáků a ležel by do toho. Postava hruška. A proti ženě nebo muži? Já bych nepoznal, že to je chlap. Clash of the Stars. No, dokud nebudu mít občance Ž, tak to bude proti muži. Jasný. No a poslední otázka, víš, jak fungují solární panely? Vím, záleží, jaký je to typu. Jestli to přeměňuji na elektrický proud nebo teplo. Ty pičo! Dobrý, to jsem nečekal. Wow! Těch panelů. Jedno máš, že ti ohřívá vodu, druhé, že ti vyrábí elektrický proud, třetí, že ti dělá teplo a čtvrté je mix. Super zápas, nicméně, jaký máš názor na co zapadá hokej? Hele, za mě je super kamaráde. Sport, respektuju to a líbí se mi to, ale radši mám bičí zápasy. Jo, byl jsi někdy na bičích zápasech? Ty jsi někdy jezdil na Bejkovi? Bude tvoje Mimčo MMA zápasník? Bude to nová fotbalová hvězda, pokud ho to bude bavit. Nebo padá hvězda. Dámy a pánové, je tady Clash of the Stars. Jsem vylitý pivem od nějakého random borce a to vůbec nevadí. Zabiják, kamo, zabiják! Nic, vidíte se na to dovolé a vyšukáme tam kurvy. Jsem bojovník už teďka. Týpek řekl, že jeho syn je kokot. Počkej, cože? Bude to nová fotbalová hvězda, pokud ho to bude bavit. Nebo padá hvězda. Prosím tě, byl bych rád, když jsi se mnou mluvil. Hele, co je? Starosta města Praha! Já jsem byl tady vyzván, no, já jsem právě zakonec si podepsal profesionální smlouvu. Tak myslím, že líknuli asi další zápas. Mluvíš s profesionálním bojovníkem, byste na to z toho rozhovoru, prosím tě. Profesionální bojovník z Prahy. Tak. No a teď jsme ti dojebili kariéru možná. Ostravě to zní výborně, já se pojedu pomalinku. Zajímá mě, chceš být prezident nebo ne? Takhle, nechci, ale asi jim budu. Budeš. Prezident Clash of the Stars nebo prezident České republiky? Já nechci... Nebo Československa, to je taky... Já to nechci oznamovat tak významnou věc. Můj starost vás. Ostravě nezlob se. No to je jasné, no. Kolik no, vás tam bylo schouklý? Všichni, kávo. Jo tak, to sorry, tak jste se zamlouval. Já mám na sobě, nemám ty varhánky ještě, ale už jako mám takový ty už... Počkej, už... Jo, ty vole. Jaká je šance, že tě mám na stodolní, na lodi i tady? No tak já jsem legenda Ostravy a každý mě zná a každý mě zná, bude. Protože já dneska vyzvu Tadeáše, gangsta boje.
Vizi máš? Jo, vizi mám, jo, rozkušu. Tady každý někoho vyzývá, vole. Kromě, já mám, tady až to nemá nic, co vyzývá, když ho se odklepé první sekundu. K čemu to je reálně? Ten plot z látky a ne z kovu. Aby se nepodezali. Je to včera šlo bez žuváku. Dobrý, kámo, dneska se taky neměl žádný žuvák. Dobré, žádný, dobré, kamaráde. Dobré. Nula. Proč? Nikotinu. No nic už. Reálně. No, se... Dobre. Už nemám vůbec díru v dásní, kámo. Jenom během třech dnů. Já jsem tady, hej. Tak my jsme tady všechny ty díry v dásní. Já dělám rozhovor, jak se máš? Fajnově. Všechny. Jak? Dobré, jak se jmenuješ? Ty vole, Pavlas. Dobře, dobře. To je můj kamarád, jak se jmenuješ? Jeník Okamura. Dobře. Kamo, jak se jmenuješ? Jak se jmenuje? Nikola Sterkel. No. To je moje fajta, jo? To jsme my, jo? Já vás zdravím. No, ahoj, ahoj, a vidím vám toho data, jo? Čau, čau. Je tam se doměla, že já? Tady až je pěkně vychcanej tlustej zmr. Je to zabijáček, ale protože ví, jak na to, kámo. Já jsem si tady choupil s chábrama VIPčko, kámo, na schody. Půjčil jsem si na to peníze, vzal jsem kámo zonky, nebo nevím. Jaký máš pocit? Hanka! Hanka! Výborný, jsem nejvíc šťastná a je to doma. Judy Hopkava. Co bys chtěla do budoucna dělat tady, Clashy? Titul. Dobré, dobré, dobré. A ostravská otázka, víš, jak fungují solární panely? Víš, do prdele. Já tě zabiju, to tam nedávej. Víš, jak fungují solární panely? Ale čo panely? Nezraněnej GG? Co tvůj úraz? Hele, při tréninku se mi stal, stává se to, jsem nasranej, kámo. Nechci to už ani komentovat, kámo. Hele, devítku chci, uvidíme, co na to řeknou organizátoři z Clashe. Pokud to nabídnou do devítky, okamžitě beru a dám si na to pozor. No, znáš písničku Ostravo, Ostravo. Chudá brusí, kámo, nevíme stolkovat na zastávku, kámo. Tak, Ostrava černá, děvucha věrná. A znáš písničku Naše Plzeň? No, dobrý. Jak si to dneska užíváš? Nejvíc na píču, protože jsem prohrál. Požádal jsem svoji princeznu, svoji přítelkyni o ruku. Odmítla to. Ojo, tak kámo, můj bože, ne! Ten píči, kámo, prohrál zápas, požádal svoji přítelkyni o ruku a ona řekla ne. Co ti jebe, tak to je hodně na píču den. Tak to je hodně na píču den. Král zámku, ona s tím není půl roku. On jí podvedl? Počkej, co? On jí podvedl a potom jí požádal o ruku půl roku po vztahu? Tak to se jako, co čekal, kámo? Co mu řekne, jo, jdeme na to. Jsme spolu, tak uvidíme, třeba to vyjde za dva roky, za rok, uvidíme. No, jaký máš názor na hokej? Jste gamer? Nečekal jsem to, kluci překvapili, rozhodlo to, že přijel Pastrňák. Jsi ten Fantomas, který byl úplně všude. On šukal tu Borku na hotelu, která na tiskovce házela ty hovna. Nekecej! Fuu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 
pro, ale říkal jsem si, že ještě bude šance. Je to real, já nevím. Clash je větší entertainment, co bych neudělal pro Clash, takže... Ty by si dal taky nedělej, yes, ale co kecáš? Ale jsem unavený, bylo to na haročku. Ty máš speaker, fuj! No nic. Ale já mám nějaké storíčko od Lasy v hlavě. Na stories. Hanka Gilnárová, už tě mám na posteli, jedem bomby. Jo, tak to je masakr, no. Ještě tomu Brucíkovi. Co to je? Ty píčo. Wow. Dáma. Žena. Královna. Jako vždycky, ale jsem nadšený zároveň, povedlo se to mrzí některý zápasy. Jo, jo, jsem, kámo. Tak já vždycky jako bučím jenom jako for fun, že jo, pro content. Že se prostě zranili kluci, Filip Grznár, Dan Bayer, což jsou, že jo, to jsou věci, co se stávají furt, bojových sportech. To je pravda, s tím jsem prostě musím počítat, je to škoda, že jsme neviděli od nich nějaký delší zápasy, takže snad někdy příště. A ty máš v plánu teda nějaký zápas? Co dále, už nebolí péro ze včerejška? Není to na pořadu, ne, teďkon aktuálně, ale určitě ta možnost tam říkal, je, co bylo já jsem klasi. Říkal, že jsem nervózní, já jsem jedno pivo. Tak jako s Bayerem, když šel. On umí hovno, já umím taky hovno,
Ale on má, kámo, 110 kg, já mám 70, no, tak jako... Buď to bych musel začít hodně jíst, aby se to možná nějak dorovnalo. Ale čet, to, že jsem měl dva drinky a jedno pivo, je actually real info. Ale ty dva drinky, to bylo Red Bull a trojitá vodka. A musím říct, že už jenom ten první drink, Red Bull trojitá vodka, mě se byl ožralý už, po prvním drinku. A to je fakt pravda, čet, můžeš si mi zaručit domovník a PlayStation Princess. PlayStation Princess mi vzala pro ty, ty drinky. A co nikotin držíš furt? Jasně, kámo, držím. Už kámo, už je to čtvrtý den, co neměl žádný nikotin. Což jsi tam od každého nasával? Jo, to je pravda, no. Mluvil jsi někdy před tolika lidmi? Ne, nikdy. Za prvý jsem byl extrémně nervózní, protože jsem musel mluvit před 10 000 lidmi a nebyl jsem na to absolutně připravený, protože mě nikdo neoznámil, že já tam půjdu. A je prostě. Taková je realita. Izos Princesa tě chtěla požrat a voje. Nebo tam brala drinky pro všechny, protože my jsme tam měli zadarmo, že jo, ale tam byla prostě fronta i v tom VIP, třeba 15 minut. 10 000 bylo tam, a co ještě pay-per-view? Dal si to CBR s Martinem Pogem? Ne, my jsme se ani nesešli. Jako, ale chat, jestli mi někdo dal z Opat Boys do drinku nějakou drogu, za to já neručím, víš co. Ale je pravda, že já jsem vlastně jakoby nasával od každého, co tam za mnou přišel a měl něco. Protože jsem měl jakoby žízen, že jo. A dal jsem si třeba jenom jeden lok. Ty byla žovná, ale pičo, chat, já kdybych si tam dal nějakou drogu, tak tady sednu a řeknu vám, měl jsem přesně tuhle drogu reálně. Já jsem nejvíc transparentní člověk, nejenom na CZSK scéně, na celém internetu tomhle. Na celém internetu. To je vlastně pravda, kámo. Protože reálně, mě už to stejně reputaci neskurví, chápeš? Taková je pravda, kámo, taková je pravda prostě. A ten, kdo tady kouká aspoň dílek 3 roky, tak ví, že to tak je prostě. U koho jsi spál? Nespal jsem u nikoho, my jsme jeli domů hnedka po kleši. Já jsem nešel ani na studolní, nešel jsem ani na after. On skončil kleš, asi jsme rovnou do auta, jeli jsme domů v 5 hodin, jsme byli v Ústí. A když jsi nebyl světej a nebylo to jen z nervozity, tak proč jsi tam lezl na rozhovor? No, ty budu mě přesvědčil, hele. Jako zklamalo mě to na streamech si střízlivý, že ještě celkem fitness stáje a padeš na takovou akci si ty jak pneumatiky, škoda. Ale jako to, že jdeš kámo jednou za 3 měsíce se někam ožrát, ti absolutně jako neoblivní tvůj nějaký, jako tvoje nějaký cíle ve fitku. Tiburus, nebo jak se jmenuje, Tiberius, ne? To jako kámo, to je totální píčovina, jako říkat, že kvůli tomu, že chodíš do fitka a žiješ zdravě, tak nemůžeš jako nikdy chlastat, co to je za píčovinu. Uvidíme, nechte se překvapit. Okay. Já cvičím prostě rekreačně, že jo, nejsem žádný nějak sportovně. To neříkám, jde mi o princi, myslel jsem si, že tam budeš mluvit rozumně. A tak sorry Maroušku, jako oni mi tam pokládali úplně retardovaný otázky, co na to mám říct, kámo? Teď tady bude zápas Novby, co si o tom myslíš? Co jsi jim měl říct? Co si o tom myslím? Nic, já bych ani teďka, když jsem střízlivej a nejsem ve stresu, bych na to nedokázal odpovědět. Bohužel. Ok. Úplně jednoduchá otázka. Ale si. Start byl skvělej. Jaký na to máš názor ty? Souhlasím, bylo to výborné, myslím si, že atmosféra byla v Ostravě opravdu ostrá, tak jak jsem čekal a jsem pyšný na Ostravu. A no, poslední... Ty jsi těžký zrovna, víš? Nebo ta atmosféra byla... Já jsem to prostě chtěl potrolit, že jo, hlavně. Byla to záhodná otázka. A hlavně, že většina lidí, co tam šli, tak byli domluvený, že tam půjdou, ok? Ale já jsem fakt nebyl domluvený. Přísahám Bohu, za mnou nikdo nepřišel a nikdo se se mnou nedomluval. Když jsem tam byl poprvé na tom rozhovoru, tak jsem tam vlastně ani já neměl jít, ale ten týpek, co tam měl jít, tak tam nebyl, takže Tiberius přišel za mnou a prostě mě otáhl na ten mikrofon a šel jsem tam. A pak, když dofajtil Jirko, tak já jsem taky nevěděl, že tam půjdu, zase za mnou přišel Tiberius, vzal mě. Nejlepší u Hanky, určitě, i ta nástupovka, i ten průběh byl dobrý, hokej se prali, byli se, Hanka je oblíbená, Hala ji hnala kupředu. A... Někdo s kým jsi dal fight mimo Novby, jo, asi jo, kámo, já bych si to chtěl zažít. Já si myslím, že na to může být, já si myslím, že z toho budu jenom benefitovat, kámo, když půjdu na takovou akci jako je Clash.
Sice ano, bude hrozně moc lidí, kteří prostě mi budou zase spát jejich morální kompas do držky. Absolutně nechápu, proč to někdo jako dělá, protože mě ten jejich morální kompas prostě nezajímá, mě to nezajímá, chápeš? Já prostě, já jako, to, že někdo má hodně vysoký morální kompas a třeba nikdy by neudělal nic špatného, to je hezký, ale neměl by to spát jiným lidem, chápeš? A chtěl bych se naučit nějaký bojový sport, že jo? Abych se prostě nebál, kámo, a třeba se cítil i líp mezi lidma. Chápeš? Když bydlím v Ústí, kámo, já si myslím, že by bylo fakt benefitní prostě naučit se třeba nějaký MMA nebo nějaký box, abych se cítil prostě líp, že jo? Nebál bych se třeba tolik. Co říkáš na žádost od Buky, jo? Nemůže to být fake, aby dostal starou do kleše. Tak to nevím, kámo. To nevím, jestli to bylo fake, kámo. Ale nemyslím si, protože tady třeba to prostě vypadalo fakt smutně. Judo umíš, zajebeš všechny, ale judo je, kámo, judo je jeden reálně z nejhorších jakoby sportů na nějaký ten street fight reálně. To si myslím, že třeba box nebo Thai box je o dost lepší. Není, co meleš? No jde o to, že v judu, jakoby ty když jsi na zápasek, tak se tam prostě pereš v kimonu, chápeš? A je úplně rozdíl někoho chytit za kimono, který je tvrdý, versus když má triko. To já si myslím, že třeba kickbox, Thai box a box taky o dost lepší, jakože na ulic. Jsem z Teplic, takže chápu, ale v dnešní době to tady v Ústeckém kraji dělá každý šášula. Ogoši mrdneš bez kimona. O tom to kimono je, ale no však já říkám, kámo. Já jsem se nikdy nepral, no, to je pravda, já jsem se nikdy nepral, ani jednou za celý svůj život. Judo nemusí být špatný na ulici, ale určitě je furt lepší judo než nic, že jo. Každý bojový sport je lepší než nic. Dá to ty základy aspoň. To kimono má napodobnit oblečení. No ale reálně kimono absolutně nenapodobuje oblečení, kámo. Protože kimono je hrozně tvrdý materiál a když kimono takhle vezmeš, protože kdyby jsi vzal takhle tričko, jako vezmeš kimono a chceš s někým hodit, tak mu to reálně tričko utrne spíš. A to je real. To kimono máš, jakoby, že to máš takhle se sebe a můžeš ho prostě chytit a můžeš ho svou mrdnout. Ale potom, když vezmeš tričko, když bude mít nějaký normální tričko, tak mu to reálně urve spíš. A nakonec urvala vítězství, takže to dopadlo pro Ostraváky a Ostravu dobře. Kimono simuluje možná zimní bundu, true. Tak si dohodně fight v judu. Jako já si nemyslím, kámo, že by lidi zajímal tak moc fight v judu versus fight v MMA. Protože fight v judu tam prostě nemá žádný granáty, víš, žádný prostě kopy, nic. To by zajímalo třeba jenom lidi, co jakoby zajímá judo, což jakoby není zase takový procento. Podle nepsaného pravidla bys ve street fightu neměl chytat za oblečení. Kámo, street fight nemá žádný pravidla. Bude ještě clash někdy v Ostravě? Bude, určitě pracujeme už na termínu a příští rok se vrátíme. Byl na clashi na kouli. Okay, díky moc. Díky. Moc! Dámy a pánové, jeden den time out. Já bych řekl, že Clash of the Stars 8 je právě... Protože to nepsané pravidlo, aha. Já bych se vyjádřil... Ještě jsem tady. Co tvoje Twitch kariéra? To je skvělá. Točíme sloty, hrajeme loukou, parádička. Kam oni mutuli, že točíme sloty? Jebeti! To jsou skety! Já jsem říkal, že točíme sloty, vole, proč to kámo... Kariéra. To je skvělá. Točíme sloty, hrajeme loukou, parádička. Co tvoje YouTube kariéra? To je taky skvělá. Co tvoje všechno šlape. Co tvoje kick kariéra? Kick, já tam jsem dělal jeden stream a... Hele, parádička, cítil jsem se tam volně. Dobré. Jsem se vlastně nemusel vlastně nijak, jakoby... Nijak jsem se tam nemusel omezovat. Znači mě vlastně přijde, že mluvím nejrozumíš, popravdě. Dneska nějaké hroty s někým, ještě bys to tam bylo. No, všichni tady máme rádi, všichni byli hezký, hodný. Dobré, já se nedivím. Já se... Až to je jenom musíka. Ne. Ten mě vyslal, že mě pošle přežalodní výzvu. A to je v píči, no. Zvažuje o ní, no tak to je v prdeli. Ten je větší rok. Jinak skvělí lidé, Ostrava, skvělí lidi. True? Tady ti to ještě nebylo? Je to kámoška teda, no ne. Jo, no to je Arčet. Jasné. Zatím to byl samý blázně, protože jsem neviděl sportovní výkon, zatím to bylo... A my neříkej, že v sobě nemáš kouli. Ale... Kámo, kouli je reálně jedna z nejhorších drog, to by do sebe ani nedal, kámo. Kdyby tam bylo, kdyby tam měl třeba kouk,
nebo perník, tak klidně, ale koule, to je reálně největší shit, kámo. Ne, jestliže jo, kámo, víš, co ti do toho dávají do kouly, tam máš 10% extáze, 20% jet na krysy, 30% homeless chcanky, 5% aviváž, 15% očerovalo na krávy. Jebe ti, kámo, benzín, baterky tam máš. To je reálně, kámo, koule je doma největší svinstvo, to máš doma nejvíc řízu ze všeho. Nikdy neříkej nikdy, zatím... Perníku si myslíš, že co, kamaráde, já mám 99% perník Heisenberg, materiál, chápeš? Já v tomhle oceánu plavu 15 let, bro. Ty v tomhle rybíčku 2 minuty, budeš si tady, vole, hrát na Pablo Escobar. Mě to tady vaří, kámo, prostě ústečtí, vole, Romanes. V lese tady, vždycky, ty vole, čerstvej, kamaráde, ještě, vole, ten den vyrobenej. V důchodu. Rád bych Walter. U toho zůstal, no ale když to třeba jednou Clash zaplatí, tak proč ne? Kámo, jestli by byl Vébola v Clash, to by bylo OP. A jaké by to měla být částka asi? Já už jsem to říkal několikrát. Ať se ženou od kotlárů, chci za každého 1 000 000 a musí jich být 5 a víc. Kolik jste ten? Být částka asi. Já už jsem to říkal několikrát. Ať se ženou od kotlárů, chci za každého 1 000 000 a musí jich být 5 a víc. To je dobrý, kámo. To je neuvěřitelné. Já mám... To prostě... jsem já zase. Máš? To je neuvěřitelné. Já mám dobrý pocit, že streamerská darda je aktuálně v píči jako já. Ahoj Vojtěchu. Ahoj, až jste, je to v píči. Je to v... Nemám, mám pocit, že král Narnie je zpátky. Já hrozně tam hezky skandovali moje jméno, to bylo fakt hezký, to mi udělalo takovou radost, to mi tak zařálo na srdíčku, kámo, když jsem tam prostě přišel k mikrofonu a tolik lidí, kámo, tam prostě hypovali moje jméno, to je krása, to bych zase říkal, proto bych tam chtěl jít zápasit, že jo, abych se to aspoň jednou zažil. Podle mě by mi tam hrozně fandili lidi, což by bylo krásný. A já bych se prostě naučil fightit, že jo, to bych pak podle mě se cítil o dost líp, kdybych prostě uměl nějaký bojový umění.